Solo na palubu dálky volají, vítr už příhodný váne nám. Tajemné příběhy nás teď čekají, tvým domovem bude oceán. V ránový plachty vítr nadouvá, že nemoč všeru dá. Kolébá boky plachetnice, jak by si s ní jenom hrál. Posádku ani škuner neleká, bouření uragán. Přítomnost země oznámí nám příletem kormorán. Náš ostrov vzdálený z vln se vynoří, z příboje snů našich pustý kraj. Zátoku písčitou úsvit odhalí, háj palem útesy bílých skal. Přijď kráji vlny i tvůj čas, srdce tvé tluče rázně. Nástrahy moře nebezpečí, s přáteli zvládneš vždy s nás. V přátelství najdeš pevnou hráz, zbaví tě smutku bázně. Zítra, až naše cesta skončí, staneš se jedním z nás.